Vážení diváci, návštěvou divadla Jana Cimrmana se přenesete na přelom 19. a 20. století. V té době nebylo možné, aby představení narušil zvuk mobilního telefonu nebo záblesk digitálního fotoaparátu, neboť Cimrman na obou těchto vynálezech teprve pracoval. Proto vás prosíme, abyste si nekazili krásnou iluzi a obě tyto vymoženosti ve vlastním zájmu vyřadili z provozu. Děkujeme vám. Než se rozevře oplona, za kterou na vás čeká kouzelný svět princů, princezen, obrů a trpaslíků, dovolte mi několik slov o autorovi dnešní pohádky a také o sobě. Tak nejdřív asi o sobě. Jmenuji se Miroslav Táborský a jsem zde jako host, nebo chcete-li, výpomocná síla. Divadlo Jány Cimrmana mě totiž před časem, no už je to dost dlouho, požádalo, abych v pohádce Dlouhý, široký a krátkozraký zahrál bystrozrakého. No, vůbec nevím, koho to tenkrát napadlo, ale zřejmě k tomuhle záskoku přispělo moje příjmení, protože Táborský se nápadně podobá jménu Prácheňský a ten byl, jak známo, v Cimrmanově kočovné společnosti na záskoky Mrcha Machr. A nyní už k osobnosti autora dnešní pohádky, kterým není nikdo jiný než Jára Cimrman. Tak jiné autory mi tady stejně nejde. Italský vědec a publicista Gennaro Castellinale nedávno přirovnal Cimrmana k sobce, která svou činností zasypala sama sebe. A to je, myslím, přirovnání výstižné. Z Cimrmana opravdu jako z vulkánu tryskaly na všechny strany mohutné erupce objevů z oblasti fyziky, chemie, botaniky, filozofie. Na něž pak dopadala sprška soch, obrazů, divadelních her, románů, básní, referátů a jeho slavných kondolenčních listů. A vysoko nahoře se pak ještě dlouho vznášelo celé mračno drobných aforismů, matematických vzorců a historických dat, aby se nakonec, když už se zdálo, že se živel, uklidnil, snesl z jasné oblohy výmluvný mistrův epitaf. Budoucnost patří aluminiu. Nepřekvapí proto, že Cimrman byl také snad vůbec největším světovým sběratelem pohádek. V jeho stínu zůstávají i tak slavná jména jako Erben, Kubín, Němcová, Božena, Němcová. A dokonce i bratři Grimové, přestože na to byli dva. Ale Cimrmanův názor na pohádku byl vyhraněný. Ve své studii Sbírejte pohádky, otištěné v anarchistickém časopise Doutnák, píše, jak vlastně připravujeme naše děti na život. Čteme jim před spaním příběhy, v nichž nejmladší a odstrkovaný princ dostane nejkrásnější princeznu, hloupý Honza přelstí všechny chytráky a Smolíčka Pacholíčka zachrání na poslední chvíli jelen. Když však děti vyrostou, vykročí do života, v němž odstrkovaný nakonec stejně ostrouhá, naivní sedne na lep chytrákovi a zatímco si na člověku smesne kdejaká havěť, jeleni se klidně pasou. Taková literatura, uzavírá Cimrman, je podle mého soudu dětem nebezpečnější než alkohol či zápalky. Krátce po otištění tohoto článku kupuje Cimrman vyřazený pivovarský válník, pár koní, také vyřazených, a začíná po českém venkově pohádky sbírat. Tak někde postačila domluva, jinde falešný průkaz jezuitského řádu. Ale většinou jsem musel s paličatými sedláky o jejich pohádkové knížky doslova porvat.
Čím větší byl jeho sběratelský výhlas, tím byla práce v terénu obtížnější. V chalupách ho vítalo zaryté mlčení a poličky bez jediné knihy. Stačilo však sáhnout za trám nebo vylomit prkno v podlaze, to už Cimrman věděl, kde to mají poschovávané, a již lezli na světlo všichni ti neohrožení Mikešové, červené karkulky, obušky z pytlů ven. A když zaudel ve sklíši hodně hluboko, podařilo se mu někdy vytáhnout za hřbet i chytrou horánky. Nakonec se však Cimrman musel své sběratelské činnosti vzdát, neboť situace na českém venkově se nebezpečně vyhrotila. Tak například nedaleko Chlumce si na něho počíhali sedláci. Přáli mu koně, rozebrali si knihy a prázdný vůz svrhli do cidliny. Toto jejich vítězství bylo takovou chabou náplastí na předchozí neúspěchy. Cimrman se však nevzdává a ze svého liptákovského ústraní zasahuje konvenční pohádkovou tvorbu jedovatými šípy svých kritických výpadů. Kdo kdy potkal vlka, který mluví? To buší Cimrman do červené karkulky. A pokračuje. Které zvíře dokáže sníst v celku tak velká sousta, jako jsou babička, karkulka a třená bábovka, která dusí? Učíme děti ve školách o zažívacích procesech. Vykládáme jim, jak se potrava rozmělněná v ústech mísí se slinami, jak je dále zpracovávána žaludečními šťávami a peristaltikou střev. Vím, myslivec přišel poměrně brzo, takže proces trávení teprve započal. Ale přesto nenajdete dítě, které by uvěřilo, že babička s karkulkou vyšly z vlkových útrob v nažehlených šatičkách v čistém, neposlintaném, naškrobeném fjertošku. A se stejnou vehemencí zaútočil Cimrman na samy základy perníkové chaloupky. Jejíž stavební materiál se mu zdal do lesa naprosto nevhodný. Píše, co mravenci a myši, což by takové stavení nechali bez povšimnutí. A jinde zase dodává, a jsou jeleni, zlaté parohy pojďme stranou, vhodnými vychovateli naší mládeže. Tak se pohádka za pohádkou hroutí pod nápojem Cimrmanovy logiky. Cimrman se však nespokojil jen s kritikou, ale dal příklad vlastními tvůrčími činy. Tak je pravda, že řada jeho pohádek vzbudila odpor, zvláště u dětí. Například pohádka, jak chudák do ještě větší nouze přišel. Nebo syrový pohádkový horor o 13 tchýních. A neuspěl ani celkem roztomilý Kašpárkův hrbeček. Může to znamenat, že Cimrmanova pohádková tvorba patří do období, kdy se autor v německé literatuře už poměrně známý spisovatel teprve rozhodoval vstoupit do literatury české. A tento vstup, přiznejme, nebyl právě nejšťastnější. Když totiž Cimrman překročil poprvé hranice naší vlasti, bylo to u Rozvadova, směrem dovnitř. Zeptal se celníka, který ho odbavoval, jaké dílo z české literatury je nejlepší. A celník, byl to nadporučík Mleziva, odpověděl, že babička. A zatímco se probíral jeho zavazadly, podrobně mu vyprávěl celý obsah. Cimrmanovi se dílo hned na celnici zalíbilo. Dokonce si do deníku zapsal, že zvláště oceňuje babičin drsný, vojácký až vulgární jazyk. Tak čert ví, kterou verzi mu Mleziva vypravoval. Ale ještě téhož večera se v plzeňském hotelu Slovan, kde se ubytoval, pustil do psaní své první české knihy. Ovšem, postavíme-li vedle sebe babičku Boženy Němcové a dědečka Jánce, neubráníme se pocitu, že se Cimrman nedokázal od svého velkého vzoru zcela oprostit.
zalihnil sice dědečkovo údolí celou řadou půvabných postav. Například dědeček sám je velmi zdařilá postava. I jeho vnoučata, Bohoušek, Toník, Jiřinka a Vilma, nebo obě kočky, nebo zámecký pan kníže se svým schovancem Narcisem. A velice hezká postava je i bláznivý Viktor. Ale to jsou spíše výjimky, jinak zůstává Cimrman původní předloze očividně poplatný. Některé pasáže jako by od Němcové přímo opsal. Tady mám na mysli například dědečkovo vyprávění, která zamlada viděl císařovnu Marii Terezii, jak se nedaleko Hořic dívá trubičkou. Tak asi byla bez náplně. To tedy platí o Cimrmanově pohádkové tvorbě obecně. Pohádka dlouhý, široký a krátkozraký, kterou dnes večer uvidíte, patří k dílům zdařilejším. Naše podoba také ponechává text zhruba v původní podobě až na pár drobných změn. Tak především jsme se rozhodli, že celkově chmurnou atmosféru pohádky poněkud projasníme. Zakletá princezna Zlatovláska se v naší verzi proto nepromění v ohyznou babiznu, ale v mladou krasavici. Hraje ji doktor Reidinger. Druhým zásahem pak byla redukce mrtvých. A to z původních 27 na pouhých 5. A konečně se nám podařilo, a to bylo asi nejtěžší, snížit na polovinu sklerózu děda Vševěda. V další změně nás vedla Cimrmanova ručně psaná poznámka na titulním listě hry. Nedělat přestávku, jinak utečou. My tomuto nebezpečí čelíme tím, že přestávku sice děláme, ale zařazujeme ji hned za třetí obraz hry. Což je tak nečekaně brzo, že se pohádky ani nestačí rozjet. Náš divadelní psycholog, doktor Žitný, tvrdí, promiňte, doktor Ječný. Žitná, žádná drama Ječná, jezdí. Takže doktor Ječný tvrdí, a ne, tak doktor Pšenička. Doktor Pšenička tvrdí, že se publikum o přestávce rozdělí na dva tábory. Jedni by rádi odešli domů, ale bude jim prý líto, že vynaložili tolik peněz za tak krátký čas zábavy. Druzí by také rádi odešli domů, ale ti zase se trvají ze zvědavosti, zda bude druhá část představení stejně slabá jako první. A kromě toho zamykáme hlavní dveře. Ostatně divák, který by si nechal ujít druhou polovinu večera a nějak se z divadla dostal, když se ošidil o výstup v dějinách inscenační tvorby naprosto ojedinělý. Jedná se totiž o proměnu jedné postavy v postavu druhou, i co do pohlaví, a tato proměna se odehraje při otevřeném koně, při plném osvětlení, přímo před vašima očima. Tento Cimrmanův vynález vzbudil svého času světový věhlas, především na Litoměřicku. Označován jako zázrak divadelní techniky. Tak já nejsem technicky natolik zdatný, abych vám popsal, jak to přesně funguje, ale napadlo mě, že dnes večer má službu inženýr Bárta, který celé to zařízení podle původního Cimrmanova nákresu rekonstruoval, tak kdybyste chtěli, já bych ho pozval, on by vám k tomu řekl nějaké zajímavosti, jak to funguje a tak. No. Jen jestli chcete, jinak to přeskočíme a půjdeme dál. Vy jste pak mi říkali, že to nemělo cenu. Tak dneska chtějí. To je inženýr Bárta. Vyprávěl o tom
Cimrmanově vynálezu, který jste tak hezky rekonstruoval, tak kdybyste jim k tomu řekl nějaké zajímavosti, jak to funguje a tak. Rozumíte se, nemusíte se pouštět do nějakých podrobností. Stačí jen tak rámcově a myslím spíš pro lajky, než pro odborníky, že? Že vás ještě přerušu. Já jsem si všiml, že je tam taková soustava vodičů vzájemně vyvážených a propojených a že vy jste to tady na Žižkově celé nastřelil do stropu. Že je to tak? Tam žádný vodiče nejsou. Aha. Ještě, že vás tu máme. Já jsem říkal, že to máš tak úplně nerozumím, ale všiml jsem si, že jak tam princezna Zlatovláska stojí, tak se přímo před očima diváků promění. Že je to tak? No a já jsem si myslel, že to právě těmi vodiči, respektive jejich napětím, že se ty její staré rysy odstraní a nahradí rysy novými. A že vy to ovládáte od toho pultu, jak tam sedíte. Tam sedí Kalina. No dobře, dneska tam sedí Kalina, jindy tam sedíte vy. Mně šlo spíš o princip a ten jsem, myslím, popsal správně. Tedy až na tu pneumatickou fázi, o té byste se mohl, myslím, také tak pěkně rozhovořit. Co říkáte? Tam vždycky jste říkali. Říká, že to možná nebude mít cena. Teď už mi dovolte, abych zazvonil na tento vzácný zvoneček z Cimrmanovy pozůstalosti. Zvoneček, který má nezvykle vysoký tón. Odborník by řekl, že pracuje na vysokém kmitočtu. Někteří diváci si stěžují, že ho vůbec neslyší. A například si ho slyší výborně. Tak abych zazvonil na tento zvoneček a řekl, co se před pohádkou říkat má. Tiše, pohádka začíná. Dostal. Musím si odpočinout. Jsem princ Jason. Zítra tomu bude rok, co jsem opustil otcovský dům a od té doby jsem stále na cestě za princeznou Zlatovláskou. Kolikrát již padám únavou, ale stačí, abych na ní jen pomyslel a nová síla mě zase postaví na nohy. Jaká musí být krásná? Znám zatím něco vyprávění a už hořím, což teprve až jí spatří. Jen jednoho se bojím, aby nedojel dřív můj zlý bratr Drson. Ten se chce také ukázat o její ruku. Víte, děti, kdyby jeho úmysly byly čisté jako mé, uloubit mu z cesty, ale tomu jde jenom o bohatství. Jen aby princeznu neobloudil svým hluzným zjevem. Jsme si totiž k té rozeznání podobní. Jak už to u dvojčat bývá. Nemyslete si, že jdu pěšky. Tamhle toho trubu mám uvázané o koně. Nechtěl jsem ho sem tahat. Má to u chudák taky dost. A jednu v prnění. To mám taky tam u toho. A to víte, to je tíha. Musím si pospíšit. Jen bych věděl, jak se dostanu z tohoto hustého lesa. Jedná mi človíčka. Obřece,
Tamhle někdo přichází. Kdo to asi je? Půl kolem prvů zlíček, záplatované, ale čisté šaty. Není to po cestný? Je to po cestný. Jo, a člověče, nebo se pojďte. Příteli, tebe mi posílá samo nebe. Mohl bys mi povědět, jak se dostanu k zámku, kde přebývá princezna Zlatovláska? Ale no tak příteli, ostych stranou, nedbej na to, že jsem královského rodu a směna odpověz. Kudy vede cesta k princezně Zlatovlásce, tak pověz, kudy, kudy. Díky, příteli. Jednou se ti královsky odměním. Dobrý kraj, dobří lidé. Bude to radost mít takové oddané, podané. Ale teď zhůru za princeznou Zlatovláskou. Jsem sakra, kam jsem se to zase dostal, sakra, musím si odpočinout, jsem princ Drsov. Zítra tomu bude rok, co jsem opustil otcovský sákra dům a od té doby jsem stále na cestě za princeznou Zlatovláskou. Kolikrát již padám hlavou, ale stačí, abych jen pomyslel na to její bohatství a nová síla mě zase postaví na nohy. Jak ta musí být bohatá, sakra. Musím si pospíšit, jen kdybych věděl, jak se dostanu z tohoto hustého sakra lesa. Nikde ani človíčka. Popřece, tamhle někdo přichází. Kdo to sakra je? V ruce hůl, kolem krku hůzlíček, záplatované, ale čisté šaty. Tvoj tajba. Není to pocestní? Je to sakra pocestní. Hej, volá člověče, neboj se a pojď se. Příteli, tebe mi posílá samo peklo. Neříkej, že nevíš, nevidí ta bohatá princezna. Ježiš, co nesnáší, to je devotnost podaný. Plazí se to před člověkem, pichne po kolenou. Takový se sakr jako chláp a řekni tudy, tudy. No vidíš, to jsem chtěl vědět. Jednou se ti královsky odměním. Zavřu tě až černáš. Je to neštěstí občas, to je pravda. Ale podívej, jsou lidé, kteří jsou na tom ještě daleko hůř. Včera mi například vyprávěla Půvo o tom velikém požáru dolejšího mlýna. O tom si neslyšel? Ne. Tak si představ, co jim všechno skořilo. Střecha jim skořila, stodola, mouka, krupice, řezací stolice, šrotovací stolice. To je tedy slušné neštěstí, to uznávám. To ještě není všechno. Dokonce i mlýnské kolo jim skořilo. Nepovídej. No jo. Voda se prý přesně valila, syčilo to, ale schořilo do posledního patra. Tak to je tedy krásné neštěstí. Takže na tom ještě nejsme tak zle. Tak vidíš. Ale přece jenom je to neštěstí a muselo to potkat zrovna nás. Já ale stále věřím, že se někomu podaří onu hroznou kletbu zrušit. A něco mi říká, že by to mohl být právě princ Jason. Vidíš, princ Jason. Slunce zapadá, už by tu měl být. Musím se podívat z okna, jestli už nejede. Jede. A na koni. Brnění. Právě přejel padací most. Ha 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 ha
princ Jason. Tvůj královský otec tě zdraví a na důkaz úcty a přátelství ti posílá dar. No. A, tady. Aha. Díky, prince Jasoni, věřit svému královskému otci? Co to je? To je pecka, králi. Věřit svému královskému otci? Obyčejná pecka. To není obyčejná pecka. Podíváš-li se zblízka, zjistíš, že je v ní vyřezán celý náš zámek. Mně připadala nějaká prožraná. Věřit svému královskému otci? Pojď sem, co to je tady to? To jsou komnaty mého otce, tady to jsou okna, tohle schody dolů do zahrady a tady to, to jsou záhonky. A tady ty dvě dírky? No to jsou ty okna, které se vedou do zahrady. Aha, pěkně si žijete, pěkně. Věřit svému královskému otci? Ježiš, teď mi to někam jde. A mám jí. Ne, to je nějaké svinstvo. Věřit svému královskému otci můj nejvřelejší dík. Oni až budou ráno zametat, tak se to najde. A nyní pověz princi, co tě k nám přivádí. Mám tu zůstat, tatínku? Zůstaň. Přišel jsem požádat ruku princezny Zlatovlásky. Inu, milý synu, já proti tomuto spojení ničeho nenamítám, ale neukvapuj se. Pohovoř nejprve s princeznou Zlatovláskou a pak mi řekneš, jak ses rozhodl. Udivuje mne, princi, že tě neodpuzuje můj zevnějšek. A přijezdil jsem světa kraj a hned tak něčeho se naleknu. A nevadí ti, že mám bousy? Na čestě k vám setkal s všelijakou cházkou. Tuhle jsem stal v hospodě s jedním a ten měl ve bouse žlutý blechy. To já mám bousy čisté, denně si je mý. Ano, ano, u nás na hradě se taky mejeme. Takže, princi, abychom si to ujasnili, moje bousy ti v zásadě nevadí. No, vůbec ne. Tak princi, já mám takovou radost. Děti zlaté, vidím, že jste v sobě našli zalíbení. Tatínku, bousy mu nevadí. To rád slyším, opravdu je tomu tak, princi? No jistě, proč by neměli vadit? Můj královský otec je má také a mnohem delší. Pak u otce se to snese. Horší je to u nevěsty. A mě, že se máte rádi. Tak už ho pustíte, ať si ho neumačkáš. A svatbu vystrojíme hned zítra. Jak si přejete, děti? Vaše královská výsosti, ale bylo by vhodné, abych pohovořil nejprve s princeznou. Vy jste spolu nehovořili? Nehovořili. Tak co jste tu všech všudy celou tu dobu dělali? My jsme tu všech všudy celou tu dobu hovořili. No tak. No ale ano, já jsem tady s panem bratrem hovořil. Tak on přijel Rudolf. Rudolf přijel, bratříček můj zlatý. Už se nám mostné zjíždí. Vy už jste mluvil s naším Rudolfem. A co říkal? Ptal se mě, jestli mi nevadí, že má vůbci. On si nechal na ruce. Že nic nenapsal, pachole. Sluší mu to? To kalou, vypadá bych opravdu mužně. No. Rudolf už je tady, ještě pošleme pro Karla a můžou se péct svatební koláče. Vaše královská zůstě, možná, že vám připadá, že s tím stále otravuji. Ale přece bych rád pohovořil nejprve s princeznou. Tak znovu. Vy jste spolu nehovořili? Nehovořili. Stoupni si sem, ty se postav sem. A teď jí to řekni pěkně do očí. Já jsem s tebou Zlatovláskou nehovořil, no. Jen jí to hezky řekni. A komu? Tady Zlatovlásce. Princeza Zlatovláska. A co zmyslel ty bláhový? Myslel jsem, že jsi Rudolf. Rudolf je přece její bratr. Ten, co vám přijel na svatbu. Sám jsi to říkal. Ten, jak si nechal narůst ty housy. Ještě si spochvaloval, jak v nich vypadá muž. To je práce pro vdavce. V případě, že tento pán je princezna Zlatovláska, pak myslím, že Rudolf nepřijel.
nevadí, se svatbou na něj čekat nebudeme. Právěli mi, že má zlaté vlasy. Měla, chlapče, měla. Měla vlásky jako vydvábí. Údlý pas a malou nožku. Měla nožičku jako panenka. Teď mám 43. Úlý boka ďádra. Bába postihla nás krutá rána, chlapče. Zlý obrcholoděj to způsobil. Ale přišel, že chce zlatovlásku za ženu. Já mu povědám koloděj. Ne, že bych nepřál zlatovlásce urostlého ženicha, ale co je moc, je moc. Víš, jak on je velký? Ne. Takhle pocať, tak to není tak hrozné. Má ponošej. Co bych mu mohl dát tohohle svého drobečka za ženu? Když si představit, jak by takové nerovné manželství vypadalo. A tak, když on na mě zařval, dáš mi dceru nebo nedáš? Zavolal jsem písaře. Protože taková důležitá odpověď, a to si pamatuj jako příští král, to tu zůstane pro budoucnost. A to musíš sestavit opravdu diplomaticky, aby ten obry jednou nemohl říct, že jsem ho přímo odmítl. A tak jsem to tenkrát tak šikovně přivedl, když se na to někdy vzpomenu, ale já už si nevzpomínám. Je to tady v knize Zlatovláskou, přečti tu odpověď. My ti ji, koloději, nedáme. To je velice pěkně řečeno. A nedalo by se to za pětí zrušit? Kvůli tomu si přece tady, ne? Aha. Původně jsem chtěl dát zlatovlásku tomu, kdo jí ze zakletí vysvobodí. Pak jsem si řekl, že by bylo možná lepší to otočit, víš? Že by si ji nejdřív vzal a potom osvobodil. Co říkáš? To je zajímavá myšlenka. Ale já bych to první řešení tak úplně neodmítal, že by se nejdřív zrušilo to zakletí a pak teprve by byla svatba. To by, myslím, bylo lepší. No jak myslíš, ale ono zase ve dvou by se vám tolik táhlo na obra. On můj zlatovláska se umí mečem pěkně ohánět. Huk, huk, pic! No. Já bych zůstal u toho prvního řešení. Teď osvobodit, pak oženit. Jak si přeješ, pic? Díky, milí králi. Ještě jedna věc mi však leží na srdci. Mám bratra Dersoně a ten se chce také ukázat do tvou ruku, princeza. Ano, jak vypadá? Jsme si k nerozeznání podobní. Jsme totiž jednovaječná dvojčata. Jednovaječná dvojčata, co to je? Ano, tuto otázku jsem předpokládal. Proto jsem sebou přinesl obraz, který mi náš vývoj zřetelně zakryče. Tak tohle to je zárodečné vajíčko. To jsme o vás s bratrem ještě pohromadě. A tady, jak vidíte, se vajíčko zaškrcuje. Princi, nepouštěj se do žádných choulostivých podrobností. Ona zlatovláska je vlastně ještě dítě. Tak dobře, tak škrcení vajíčka mi nechá. Tady už je dělení dokončen. To jsem já a to je bratr. Jste si opravdu k nerozeznání podobný. Ale jen se věčkem, princezo. Povahově jsme každý jiný. Já jsem hodný a on je zlý. Zatímco já toužím po lásce, kráse a cnosti. Bratr je hrubý, hamižný a poživačný. Ale jak je to možné? No, to je tím, že já jsem vyrůstal blíže matčinu srdci. Když to bratr, jak vidíte, se usadil u zažívacího traku. Ať se usadil, kde se usadil, přivítáme ho, jak náleží. Kdo pak to k nám přijíždí? Není to Dersan? Je to Dersan. Přátelé, teda bych se těm bratrem setkal. Kdo se raději uvítí, chce to zdejít. A půl na to, princeso. Jsou se opravdu k nerozeznání podobí. Kdybych neměl, že princeso bude Uzdrav králi, jsem princ Dersan, král se to obecně posílá dar. Jsem tu někde, tel sakra. Ale tak nebudeme se tím zdržovat, že? Přišel jsem požádat o ruku princezy zlatovlásky. Kde jí máš? Princezna stojí před tebou, princi. Ale, to jsi ty. Já ne, tady je zlatovláska. Jo, je to bylo hned divný. Tak
co? Ty bude svatba, princezna. A nevadí ti, že mám fousy? Co jestli mi nevadí? Že mám fousy. A sakra. Kolik dostane věnem? Půl království, lovecký zámeček a dvoje povlečení. Jenom? Dobře, tak troje povlečení. V tom případě mi fousy nevadí. Děti zlaté, podejte si ruce. Ale tatínku, slíbil jsem přece princi Jasoňovi, že mě dostane ten, kdo mě vysvobodí. Cože, můj bratr zde? Ano, tvůj ctěný a jednovaječný bratr tu byl první a chce mě vysvobodit. V Trsoně mi to bylo hned a bez vysvobozování. Dobře, tatínku, aby se setkal mi zlatý vlas, maličkou nožkou útlý pas a nějaká žmoucí. Nože dobrá, mé královské slovo. Zlatovlásku dostane ten, kdo jí ze zakletí vysvobodí. Zde je tvá komnata, princi. Dobře se vyspi, protože zítra brzy ráno vyrazíme na obra koloděje. Pojď, dítě. Myslel jsi, že mi vypálíš rybník, co? Neví, co by na to odpověděl. Nechám mu chvíli na rozmyšlenou, však on se ozve. Co, bratře? Je to dost, že ses ozval. S tím obrém polodějem si nás dostal do pěkné šlamasty. Jak to myslíš? Mohli jsme mít půl království bez práce a teď abychom se párali s nějakým sákra obrem. Nemusíš, když nechceš. Osvobodím si zlatou lásku sám. Jedna bych ti to nepíšel. Otr! Pro zlatou lásku to rád dělám. Poslyš, rozdělíte si práci. Ty mi svobodíš a já si ji vem. Jsem zvědav, co na to řekne. Cože? Říkal jsem, že si rozdělíme práci. Ty mi svobodíš a já si ji vemu. Sákra! Já se tady budu namáhat, lítat jako blázen, ty si přijdeš hotovému. Cože? Ale ano, rozuměl jsem. Bratříček není tak hloupý, jak jsem si myslel, ale však já se mu dostanu na pobylku. Budu všechno jim zpovzdálí sledovat a v pravou chvíli se do věci vložím. Sákra! Všechny dobře znáte. Vytírko, že jsi mě hned poznal. I ty, Aničko, ve třetí řadě.
Milé děti, že mě všechny dobře znáte, Vítěrko, že jsi mě hned poznal. I ty Aničko ve třetí řadě, i ty Pepičko tam vzadu. Vždyť jsem váš starý, dobrý, známý, dlouhý, široký a bystrozraký. Pravda, chybí vám moji dva společníci. Dlouhý a široký, říkáte si, kde pak asi jsou. Kam pak se nám ti čerchmanti schovali? Neschovali se děti, umřeli. No, tak jsem tu zůstal jen já, bystrozraký. Jistě si vzpomínáte, jaké cenné služby jsme poskytovali královským jinokům, jen tak na mátko. Rychlá přeprava osob na velké vzdálenosti, vysoušení moří, propalování skal, to jsem dělal já, vydání osob uzavřených místnostech a tak dále a tak dále. Co jsem však mohl urozeným mládencům nabídnout, když mě mý dva společníci opustili? Málo, jenom svůj bystrý zrak. A tak jsem se začal pilně učit cizím jazykům. Výsledek se brzy dostavil. Zkazil jsem si oči. Správně bych měl naši živnost přejmenovat na dlouhý, široký a krátkozraký. Ale kdo by o takovou službu stál? Leč tiše, zdá se, že někdo přijíždí. Koho to vidíme, bystré oči? Není to královic na bujném moři? Je to královic na bujném moři. Buď zdrát, královici, máš skvělého koně. Pověř člověče, kdo jsi a co umíš? Oho, pane, mohl sklidně zůstat v sedle. Jsem dlouhý, široký a bystrozraký. Prošel jsem půl světa, vím si se vším rady a hovořím klidně 130 jazyky. Široko, daleko nenajdeš lepšího průvodce. A nechtěl byste mě do služby? Rád, pane. Už je ujednáno. Toto zde je má nevěsta, princezna Zlatovlásy. Já, však jsem si to hned myslel. Zlatovlásy, kutný pas, malá nožka a ňadra dmoucí. Mám tady, princezno, pro vašeho koníka malou pochoutku. Cukr? I ty jeden slinko. Člověk se mi nelíbí. Lečnosti otálení, vzhůru na obrakoloděje, pytá s příteli. Počkat, rovnou na obrakoloděje? No jistě, jaké pak okolky? Tak vidím, že jste mě potkali v pravý čas. Rovnou na obrakoloděje, to byste tomu dali. Nejdřív musíme dědovi vše vědovi. A proč všech všudy? Co pak nikdo jiný neví, kde si ví obrakoloděje? O to nejde, ale vždycky, když vedu nějakou výpravu, naše první cesta vede k dědovi všedědovi. Kdyby se dozvěděl, že jsme šli na obrat bez jeho rady, nikdy by nám to neodpustil. A kdo si znepřál tedy děda Vševěda, s tím je konec. Neznám hroznějšího nepřítele. Už je dobrá, je-li tomu, tak zajděme nejprve k dědovi Vševědovi. Veď nás. Musím se ovšem ještě někoho zdejšího přeptat na cestu. Průvodce a musí se vyptávat na cestu. No pozdrav pánu. Pozdrav pánu Vandráku. To je omyl, to je můj královský otec. Ano? A kde se tu tak najednou vzal? Kde je tady od začátku? Pak moment. Řekněte mi přesně, kolik vás tu přibližně je. To já musím mít pořádek, pak se mi v lese někdo ztratí a já se nedopočítám. Jsme tři. Dobře, tři. Tiše, neslyšíte nic? Někdo přichází. Koho to vidíme, bystré oči? Není to pocestný? Je to pocestný. Ten člověk má opravdu výtečný zrak. Já například nevidím vůbec. Pozdrav pánu Vandráku. Pověz nám, kudy vede cesta k dědovi Vševědovi. Bohatě se ti odměníme, že pane králi. Časy jsou zlý. Přátelé, jsme mi to ale hlupáci, vždyť my už jsme dávno v cizím kraji, ten člověk nám zcela jistě nerozumí. Tak, ještě že mě sebou máte, podle klobouku soudím, že jsme na Chocku.
Hůř je to tak. Roma by do toho uhodil. Ještě, že jsem se učil cizím řečím. Jsem bystrozraký. Hde do hůř mě z dálky poznal. Když se tě povdá, kde tu postává dět všem? Tak co teda, abyste rozuměli, o čem si povídáme? Nejdřív jsem si to zahromoval, pak jsem se mu představil, a pak jsem se zeptal, kde tu zůstává dět vševěk. Jíčko nám teda řekni, kudy se musíme dát. Ptám se ho, kudy se musíme dát. Řekni mu, že chceme zničit obra koloděje. Chtíli bysme humlátit obra koloděje. Není hluchý? Já se ho zeptám. Poslechni, nejsi hluchý. Nebo němý? Nebo němý? Podle mě je pěkně mazaný. Nech toho hupej pání a hukaš kury. Ještě. Člověk jich nezaplací. Přátelé, nechci vypadat jako škarohlíd, ale víc než dva pocestné už nesmíme potvrdit. Škoda je, že jsme je měli zbůh darma, ale zrovna cestou nějak se tam už dostaneme. Počkat, ještě důležité upozornění. Běda tomu, kdo promluví dědovi Vševědovi obyčejnou řečí. Jak obyčejnou? S ním je možno hovořit pouze ve verších. No, nazdar, nazdar. Přátelé, kdo toto umění neovládá, ať raději mlčí, děť není v jádru zlý, ale dovede taky ukázat zuby. Já se tak bojím. Žádné chmury, žádné mraky. Vede vás dlouhý, široký a bystrozraký. Vševědovi to nedělá dobře, ale on dupat nepřestal a dupal, dupal, stále dál, pořád, neřád. Jiná věc by byla, kdyby on nevěděl, že není král. Nevíš to, dupej si, ale on to ví. Děde Vševěde, princ Jasoň se hlásí, chce se na něco zeptat, asi. Před tvou moudrostí, děde, všechno bledne. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli je lepší na obrá ve dne nebo v noci. Ne, to v noci nebo ve dne. Musíte si to přece promyslet. Před tvou moudrostí se vše v prach řítí. Princ chce jen vědět, zda se neocitnem. V síti svého obrá. To je, myslím, otázka dobrá. A zdá tedy lépe není místo ve dne jít až po sednění. Nejhorší ze všeho jsou trpaní.
všude. Strašně rychle se mnohý. A je chytám. A včera jsem chytil dva. Jednoho navaženou bramboru, druhýho na škvarek. Mám na ně takové zařízení. Jestli vás to zajímá? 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 Ano. Tak když tak hezky prosíte, tak já vám ho ukážu. Tak. Sem dám námradu. A jak on tady šmejdí kolem, tak ho najednou ta vůně nálady praští přes noc. On zavětří a začne hledat, kudy by se k té dobrotě dostal. Ví lávku a šup na ní. A teď on jde. Vidíte, ta lávka pořád drží. A až se dostane sem, tak se to najednou převáhne. Žblum už je ve vodě. A tam on plave. On je trpaslíkně dobrý plave. Ale nevydrží. Protože já jsem ten škotek cedník vymazal špekem. On se nemá kde chytit, pořád mu to klouže, ty ručičky se mu zlekají, už nemůže. A začne volat, pomoc! Pomoc! A v sezóně je slyšet, hilfe! Teď ty ostatní to slyší, vynezou rychle nahoru, taky tam spadnou, a já jich ráno vytáhnu takových 6 i 5. Co s nimi potom děláte? Když je tu takové chytáte? Většinou je zahazí, ale mám švagra a ten si je nechává na chod. Má na ně takové klícky, udělají tam člověka, kolečka, žebříčky a oni na tom dovádějí. Rostomilé je to. A zpívají taky, ale sami nechtějí. A to musíte zklacit. Udělat mu nožem špičku. To trpaslíka tomu klacíkem pícháte. Tak on vám krásně zpívá. Tak, Jos, podívejte, já mám takhletou dceru. Tohle chcete rýmovat? A já zapomněl. Co jsi říkal? Že mám zakletou dceru. A dál? No tak ho neporaďte někdo. Dceru, to je taky slovo, co s tím? Já bych věděl. No bo já taky, ale to tady nemůžeme v žádném případě. Já čekám. Tak jistě je spousta jiných rýmů, ale to se člověk na něco upne. Už to mám. Byla krásná v každém směru. A teď je bledá jako smrt. A jsme tam, kde jsme byli. Já vám to říkám, nepouštějte se samostatně do žádných projevů. Člověk se chce jenom určitým slovům. To je náhodno takováhle. Jsem bledá jako smrt a vychrtlá jak chrt. Obrý je silný, ale má jistě slabé místo. Kdybychom v tomhle měli jisto, princ Jasoň by na něj vyjel s koněm, on by ho a bylo by po něm. Jestli se nám to podaří, půjdeme spolu k oltáři. Budu mít zase zlatý vlas, maličkou nožku útlý pas, okrouhlý bok a ňádra dvoucí. Dědečku, ty náš vše vidou. Já jsem také mýval zlaté vlasy. Takže vím, co to je, když o něco je přijde. Mně je vyrvala. Kdo přišel, tomu dala. Dobrovolně vám ho nedá. S tím nepočítete. Já ho znám. On tu byl. Nedá. Musíte mu ho vzít. Bez něj bude slavý jako malé dítě. Sláva, děd nám radu dává, jen kdybych mohl prokouknout, co tomu obrovili fouknout.
Byl tady jeden a ten mu ho chtěl taky sundat. Tak já mu povídám, zkus mu ho namidlit, on to pak líp dolů. Přišel pohledy s kvelíkem a rozdělával si mydliny. A jak se tak v tom kvelíku ráchal, tak ho kolodej zašlát. Namidlit, sundat, to bude prsten. No a jak to zrýmujete, prsten? Vzrušením se mydme prst. Jenom tak lehce podrážku, šimáč a bylo po něm. Udáček. Plaváček. Byl to dobrý člověk, říkal kolodějí. Zvlášť prsíčka si pochvaloval. On žere lidi. Že se nestydí. Kolodějí má lidi rád. Já se o něm mám o tebe strach. A? Rome, nerad bych posloužil obrovi k snědku. Jí taky starší osoby, dětku. Tady tu ukázal zuby. Ukázal, chcete, abych zrýmoval. Tak jsem snědku, co jsem s tím udělal? Mohl jste použít třeba štětku. Už je to tak, chce, abych mu ukázal zuby. Podejte mi tam tu sklenici. Že? Zatím je tam plavák. Ale když něco řekneš, tak se na ně dobře podívej. Třikrát se jim musíš tím prstenem dotknout. Dotkneš se jí poprvé, přestane být mužem. Dotkneš se jí podruhé, promění se v ženu. Dotkneš se jí podřetí. Vrátí se její bývalá krása. Dobrovolně vám ho nedáš, nepočítejte, on tu byl. Dá se toho ano. Nedá. Ano. Musíte mu... Ano, radu jsme dostali, dospěli jsme k cíli. Přejme všemědový hold, jak jsme si to nacvičili. Kráva roste, ty to víš, slunce svítí, ty to víš, vítr duje, ty to víš, na všechno nám odpovíš, ty děde vše. Ha, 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 ha,
mysli, přátelé, už tam brzo budeme. Já jsem tak podavená, ty velké nohy tak bolí. Ale brzo na to, blázko, zpátky už půjdeš na malý troška. Jen aby. Víš, jistě bystro zratí, že nebloudíme. No, zdali, tudy já se něco nachodil. A právě. Mám dojem, že kolem tohohle budeme už potřebni. A neměli bychom se někoho zdejšího zeptat na cestu. Tam zrovna nikdo ne? Je to naprosto zbytečné, přátelé, ale když jinak nedáte, pohovořím s ním. Koho to vidíme bystré oči? Není to po cestě. Ne, není to po cestě. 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 Ale je to po cestě. Ale je to po cestě. Aha, tak podle gatí soudím, že jsme na Lašku. Tuž, dobrý den, mačičko, tuž jak? Vítám tě do nás. Dobrý den, mačičko, jak jsem řekl, co to je dnes za kakar? Prosím, žádný člověk neuvěří, jak se Šveci biju. Hlavu strčí do putenky, pořici se biju, kaj jsme, co to je, co ty jsi za kakar? Švecka, šivec, kopitem se žehna, pana Boha nezna, do Pěruna, než je čehevaj v kuchyni, pojče do lisby, Marička odskočila do masaža, hned bude na spadek. Tak je to, jak jsem říkal, jdeme správně, jiná cesta tam ani nevede. Za mě! To je hrozný, jak se mi ta máma s tím hroštím žaludku rozložila. Co říkají? Ale že prý se tady někde rozložila nějaká baba s hroštím. Bude ozor. Co říkáte, děti? Obr? Že prý je někde tady? To já se musím rozhlídnout. Ne, počkejte, děti, nesmíte na mě křičet všechny najednou. Já vám pak nerozumím. Hezky, pěkně, jedno po druhé, pěkně se hlaste. Tak se vaty, jak se jmenuješ? Jiříček. On ještě nemá žuby. Je on už? Co jsi chtěl? Jouko. Jo, ty chceš domů, to by se ta pohádka nevěděla. Víte, když už půjdeme brzo všichni. Hej! Vy
rozmyslela. Zde je můj nastávající a bude se s tebou být s kůrou. Vlastně ne s kůrou. Ne, tak z hurta, princezno, třeba to s ní půjde po dobré. Řač tata, bude oběd. No, teď se nás dokonce pohostí. Čím to budeme jíst? Nemáte někdo příbor? Kůl. Nemá někdo z vás u sebe kůl? Mám celý sáček. Tak se vzájemně opolte. Cože? Takovýhle oběd zamýšlíš? Ale to se nepočítal. Kryjse, srabe! Tatínku, nemohu se na to dívat. Ani nemusíte, slečno, princezno, těm, kdo nesnesou pohled na ten lítý boj, poslouží můj bystrý zrak. Tak, princ Jasoň se obrovi směle postavit. Obr se naklání a hledá prince v porostu. Princ Jasoň se snaží obra vylákat a zatím ho mečem jen tak oťukává. Ale jak vidím, nebude snadné soupeře od sebe odlišit. Mají oba bílé kabáty. Teď se princ Jasoň zachytil obrova prstu a už ho bydlí. Ale nejde to, přátelé, nejde to, prst je samá pěna a prsten ne a ne dolů. A tak princ Jasoň zautočil na obrovo slabé místo, na vrňavku. A to je pěkné, ale to byl hezký úder tohleto. Ajajajaj, toto byla naozaj pěkná akcia. Co se robí? A obr koloděj umdlela. Ano, a teď se obr koloděj s hanbou, ano, přátelé, doslova, s hanbou plazí z bojiště. A není to obr, je to princ Jasoň. Myslím, že má dost. Tuhý kořínek. Víte, co bylo? Víte, co udělal, když jsi zjistil, že budu po prstenu? Zapalil ho do kapesníku a strčil do kapsy. Kde pak si lomu nic neskušeme? Já to říkám od začátku, musíme na něj lstít. No jo, ale já? Nějak šikovně ho přinutit, aby ten kapesník vyndal. Sena. Alespoň při fůli sena. Senálí mám dělá své. Ale nebo ho rozplakat. Takový obr musí mít přece tři. Ale jak chceš takového netvora rozplakat? No ale když je tak hrd do ženění, tak to s ním zkuste přes ženský. Kdo to řekl? Já, tady tačka. Teda už dlouho jsem neslyšel tak dobrý nápad. Člověk se mi začíná líbit. Obře kolody, máme pro tebe nevěstu. Je to krásná obrně. Jak se jí jmenuje? Mačka. Ne, to se nehodí. Stáňa, to nesmíme. Stáňa. Je to obrně Stáňa. Umí výborně vařit, dělala by ti obrovské knedlíky. A španělské ptáky. Umí domov jako klícku. Umí vyspěl domov jako klec. A ona mě ptá? Chtěla by tě, koloději, měli byste spolu malé obříky. To by se mi líbilo. Pojď za mnou stáň a nepřijde. Štítí se tě, protože žereš lidi. A nemeješ si nohy. Je to jejich zátelé, mám dojem, že už poslikáváš. Koloděj, zůstaneš sám, umřeš. A nikdo ti nezatlačí ty. Vítám. Pláč, oni pláče. Pohor, zátelé, je to opravdu pláč? Ježíš, já slábnu. Ježíš, ten slábne. Ten slabý, jako dítě. S Bohem stáhnu. A nyní ti, zlatovlásko, vrátím tvou dívčí podu. No! Nežvi! Thank you.
Koho to vidíme, byste? Není to pocestný. Je to pocestný. Je to pocestný. Ze široka rozkročené na úrodné hrodě. Zdenáhané, přátelé. Tož, stréco, jste jakési oteklé. Eno, kdo oteče, vehraje. Tož, stréco, kde pak toť vede cesta na totoť královské hradisko? No, tady to bude chtít taky. Máš kšop, ale to jsou moje poslední peníze. Tož, stréco, v klidu si to rozmyslíte, pořádně si to v té své kotrbě převerte, není žádný kvalt. Já vám něco povím. Promiň, milá dcero, i ty budoucí zeti, i ty bystrozraky. A já to řeknu, jak mi zobák narost. Ten člověk se mi od prvního setkání nelíbí. A přeju si jenom jedno, pořádně ho kopnou do zadku. Taky, že to udělá. Děkuji vám výsostně za vysvobození. Středuček! Vypadám sice jako člověk, ale jsem zvěřátko. 100 let tu čekám na královský kopanec. Zatím mi dávali jen samé peníze. Vezměte si je. A já se zas vrátím mezi zvěř. Ale kdo jsi, příteli? Jsem osel, princezno. Na schválu. Počkej, přece nám tu nenecháš takové bohatství. Vem si své peníze. Nechci peníze, jsem osel. Je to osel, díky, já to věděl od začátku. Za mnou. Berte si to hrdlo ráči. Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Berte si to hrdlo ráči. Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Berte si to hrdlo ráči. Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Berte si co hrdlo ráčí? Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením... Berte si já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také ještě vzal. Berte si co hrdlo ráčí? Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také ještě vzal. Berme si co hrdlo ráčí? Tato fáze hry, jak slyšíte, není textově příliš náročná. Zde myslel Cimrman především na to, aby se herci jeho kočovné společnosti alespoň jednou za čas dosyta najedli. Na tuto scénu se si vždycky velice těšili, neboť na každé štaci se našel nějaký ten mecenáš, který daroval umělcům pečenou husu, nebo kachnu, nebo alespoň teplou polévku, či nějakou sladkost. Zajímavé je, že v této scéně neměl původně účinkovat Děd Vševěd. Co by taky Děd Vševěd dělal na Hradě? Ačkoliv z dnešního pohledu... Bože. Ale náš představitel Děda Vševěda, doktor Jan Hraběta, našel způsob, jak se do této závěrečné scény dostat. Zhotovil si kvůli tomu z textu.
No ze starých hadrů. Dvě dosti náročné rekvizity, které jeho přítomnost na scéně zdůvodňují. A tak jsme nakonec jeho dramaturgický zásah akceptovali. Tak se podívejte, jaké jsem to dneska chytil macky. Odnesi do kuchyně. A když už jsem tady, tak já bych si s dovolením také to... Víte, že hercům chutná a není divu, dnes máme jídelníček obzvlášť bohatý. Proto mi dovolte, abych poděkoval touto cestou zdejšímu gymnáziu v Žitné ulici, Věčné ulici, za to, že navázalo na světlé tradice českých divadelních mecenášů a převzalo nad dnešním představením potravinový patronát. Zvláště děkujeme profesorskému sboru za to, že se složil. A za vybrané peníze zakoupil kilo jitrnic, dvě láhve červeného vína Cabernet, ty jsou tam vzadu, 2 kilogramu goldy a uzeného lososa. Školníku panu Vršeckému děkujeme za řezy ze sledů v kyselém nálevu a trvanlivý salám Vysočina. Tak ten se ztratil. A konečně děkujeme řediteli školy doktoru Klobanovi CSC za burské oříšky loupané a dvoje wafle. Nyní ti zlatovlásko, princ Jason, vrátí tvou dívčí podobu. Jdi, převlékni se do svého šatu. Ano, přátelé, a to už se přiblížilo finále naší pohádky a s ním i onen slibovaný jevištní zázrak. Já využiji času, po který se bude princezna na tento zázrak připravovat a jménem všech účinkujících se s vámi rozloučím úryvkem ze zdravice německého bohemisty profesora Helmuta Beránka, ze zdravice, kterou přednesl na konferenci o české pohádce v Uhříněvsi. Zajímavé je, že ačkoliv profesor Helmut Beránek je Němec jako, ačkoliv je to Němec, přednesl celou zdravici česky. On řekl doslova, cituji ze stenografického záznamu, já přijel na vaši konferenci jsem včera večer a zaslechl mnoho zajímavých referátů jsem. Některé já budu stranou ležet nechat muset být, ale projev vašeho významného kapacity, doktora Táborský, mě ohromně zarazil. Tak on má ještě chudou slovní zásobu čertví, co chtěl říct. Já seděl na větvi, když on hovořil o vašem folklor sběrateli Cimrmanovi. Doktor Drábek nebo Cumbajšpíl docent Chourová povídali také zajímavosti, ale proti doktor Táborský to byly úplné voloviny. Tak těmito krásnými slovy promluvil profesor Helmut Beránek všem účastníkům konference doslova, ale doslova z duše. A teď už poslední slovo nech opět patří autorovi samotnému. Co mi říkáte, Peruško? Ve bývalé kráse už chybí jenom krůček. Nechybí krůček jeden, pane králi, ale krůčky tři. Že prince učině. Dotýkám se tě, princezno, poprvé, abys přestala být mužem. Dotýkám se tě, princezno, po druhé, aby ses proměnila v ženu. Dotýkám se tě, princezno, po třetí, aby se ti vrátila tvá bývalá krása. Thank you.
Rochtě víc nemá nic. Princo, líbí se ti tvá nevěstka? Byla chvilku opravdu krásná. Já bych si jí s dovolením vzal. Děti, máte mé požehnání. Zde je vaše svatební hožnice. A chůva vám dala do nohou, jak je u nás na hradě zvykem, teplou žehličku. A vás, moji drazí, zvu do svých vinných sklepů. Kde jsou sakra? Staří ve sklepě, mladí v ložnici. A sakra? No tak to jdu s křížkem po funuse. S křížkem po svatbě, princi. Myslel jsem, že budu všechno jen spolu vzdálí sledovat a v pravou chvíli se do věci vložím. No a teď vidím, že nezbývá, než aby všechno jen spouzdálý sledoval. Víte, že to taky není špatný. Je. Škoda, že mám ty oči tak mizerný. Tak nám ta pohádka, milé děti, pěkně končí. Pana krále a děda Všeměda je ohnivé víno, princes princeznou jejich žhavá žehlička, i princ dr slunce přihřívá. A sakra! Jiříčku si jistě rád, že už můžeš jít domů. Já, milé děti, půjdu zase dál tím širým světem. Snad se najde někdo, kdo bude potřebovat mých služeb. Koho to vidíme, bystré oči. Není to kralevic na hůjde moři, je to kralevic na hůjde moři.